Vážení přátelé, dobré odpoledne vám všem. Přichází ta největší chvíle pro naše herce, kteří se celý den vlastně těší na to, že jste přišli se na ně podívat a aby vám předvedli, co se během roku naučili, a aby vám předvedli dnešní divadelní vystoupení Tři bratři, které se cvičili společně s paní učitelkou Šárkou Kučerovou a s paní učitelkou Jančíkou Kateřinou. Jsem strašně rád, že jste věnovali tenhle ten čas a přišli se odpoledne podívat na naše výborné žáky, výborné herce a výborné zpěváky. A také samozřejmě přišli jste se podívat na to, jak to tady vlastně u nás funguje. Původně jsem chtěl mluvit 3 minuty, ale kolega pan Stopa mi říkal, neblázni tak dlouho, takže je to jenom 1.5 minuty a předávám slovo našim hercům. Takže příjemný kulturní zážitek. Doby, kdy lidé nedovedli číst a psát, uměli jen povídat a poslouchat, tak jako vy. Pohádky se tenkrát jen vyprávěly, ale když potom lidé vynalezli písmo, tak ti nejšikovnější z nich, jako já, ti je takhle krásně začali zapisovat. V téhle mé knize jsou 3. O ružence, o karkulce a o marušce. Já vím, co chcete říct, že je znáte, s tím jsem počítala. Ale koho určitě neznáte, jsou 3 mládenci, o kterých vám chci teď vyprávět. Protože bez nich by to nebyla pohádka, ale tragédie. A ty bych vám vůbec neříkala. Tak poslouchejte. Kdysi dávno, hodně dávno, žili na jednom statku rodiče. A ti měli 3 syny. Jana, Pepu a Matěje. Podívejte, kolik jich tady je. Kde? Kde? No ty teda budeš vypadat. Matěji, nebo mi a trhej. Bez práce nejsou koláče. 6 koláč, to by bylo něco. 6 by bylo natrhány. 1, 2. Jeníku, co je ti? Nemůžu najít hrníček. Jsi celý ty. Místo borůvek budem hledat hrnek. Tady je. Dík. Ten jich teda má. Kluci! Kruci, neblbněte! Tak co borůvky? Ukažte se! No to je bída, Pepo. Já jsem upadl. No a kde máš hrníček ty, Honzo? Zapomněl někde. Ach jo, no a co ty, Matěj? Takže bude koláč z brouku. No vy jste teda hospodáři, to se mám na co těšit. No prosím, co já se mu nadomlouvám? Hlídej si svoje věci. Janku, takové zapomínání může vést kolikrát i k neštěstí. Můj tatínek, váš dědeček mi vyprávěl, co se stalo na tom našem zámku. A co se stalo? Počkejte, jak on to říkal. Ten zámek nebyl prej zarostlý jak dneska, byl zdaleka vidět. Vyšičky měl krásný, děti těch borůvek je málo, koláč bude chudý. A kolik toho lupení jste tam nechali? Ne, tak takhle ne. Vyprávění se nesmí zaplétat borůvkama a lupením. Tady bych to s dovolením za maminku převzala já. Tak na tom zámku žil král s královnou. Král byl spravedlivý a proto v údolí zrála úroda. V lesích nebylo loupežníků a lidu se dařilo. Na zámku však přesto nebylo veselo. A víte proč? Když není vystavení dítě, začne se tam rozléhat smutek. Tak tohle, aby byla holčička? To už jsem měla. A tohle, aby byl chlapeček? To jsme měli oba. A tohle na dvojčátka? To jsem ještě neměl. Ale měl, říkal si to už žíravina. Jo, žíravinu jsem si už užil. To nechci. Mrzute, nic nezabírá. Začíná se pohádka. To velké i drobátka. To plaché odvážlivce, o jedné nevinné dívce krásné, až se dech umůží. Jméno měla po růži, jméno měla po růži, po růži, po růži. Novej límec, že mi má koupit. Vysokej,
Španělský. Mě má taky koupit. Vysoký, španělský. On ti to slíbil? Neslíbil, ale řeknu, že slíbil. Tak já taky řeknu, že slíbil. Jednu kapku na čelo, druhou na prsa a třetí na pupík. To by mělo stačit. Ještě zde se ti odměním, stařenko. Nechci tvoje peníze, králi. Stačí ti nepozvat do mštiny. Pozvu, proč bych nepozval? Zapomeneš na bábu s mokřím. Máš těžkou hlavu a celou zhrdní nosíš. Mám toho moc, ale nezapomeň. Mé královské slovo. Pro takovéhle případy si úzel na kapesníku dělá. Aby mi připomněl, co nesmím zapomenout. Tady máš lektvar, králi, a ti přineseš štěstí. Kdo si měl pamatovat první kapku? Já, první kapka přijde na čelo. A druhá? Na prsa. Otočíme se. A třetí kapku jsem si měl pamatovat já. Ta přijde kam? Na pupík. Na zadku jsme sami žili, tak jsme si ji vymodlili, aby nám ji pán Bůh dal, nad nami se smiloval. Děvčátko se narodilo, na zámku hned bylo milo, se z kolíbku z půdičky, a já pozvu sudičky, sudičky, sudičky. Nezapomněli jsme na něco? Pozvali jsme ji sousední krále? Jsou tady ze severu a i z jihu. Nezapomněli jsme pozvat vaše rodiče draha? Vždyť jste se zdravili. Máme dost vína pro všechny? Abych ho pro ty v podzámčí. Tak kdo mi měl připomenout? Co mi měl připomenout? Ten úzel na kapesníku. Jestli vám neměl připomenout milosti, že jste mi slíbil se boty na vysokém podpatku. Jestli vám neměl připomenout milosti, že jste mi taky slíbil boty na vysokém podpatku. To, že jsem slíbil? Abychom vypadali důstojněji, to jste říkal. To se netýkalo obliby, to se týkalo něčeho důležitějšího. Mám toho moc. Ustupte lidi, ustupte trošinku, co pak jí dáte sudičky do vínku. Ustupte lidi, ustupte trošinku, co pak jí dáte sudičky do vínku. Ze srdce přeju ti, ať tvoje zdraví trvá od teďka do smrti. To je ta sudička prvá, ze srdce přeje ti, ať tvoje zdraví trvá od teďka do smrti. Já jsem ta sudička druhá, která ti zapiští, buď krásná jako duha, co bývá po dešti. To je ta sudička druhá, která ti zapiští, buď krásná jako duha, co bývá po dešti. A jsem tu já, bába s mokřím, kterou jste nezvali. Smůlu vám přivítám do křtínu a štěstíčko zakalím. Až budeš rušičko květu, ostrý trn v odnetě, v té chvíli náš bohem světu, stane se to v létě. Ty tuta ještě je sudička, která je mocná,
Zemí, kolik požárů se žehla města a kolik svadeb a pohřbů proběhlo. Kolikrát se voda z potoku vrátila od moří a znova se vyplakala na kraje. Je. Ano, tady to je trochu zdlouhavé, je to 100 let. Do zakletého zámku po celá ta léta lidská noha nevkročila. Prý se našli i zvědavci, kterým ta dávná událost nedala spát, ale to šípkové houští žádný z nich nezdolal. Co když je to rovných 100 let? To opakuju už od rána. Co když je to rovných 100 let? Mělo by se tam jet. Chlapče, jestli ty nemáš horečku, tu ruženku nikdo neprobudí, ani urození páni nepochodili. Něco mě napadlo, chlapci. Dobře, poslouchejte. Ajej, další zajímavá zkouška. Taková zkouška? Velmi zajímavá. Vidíte na stolu ten mrak? Vidíme! Z toho mraku bude možná pršet a my sušíme na horním cípu seno. Co má hospodář v takové chvíli udělat? Já vím! Vytáhnout koně, naložit seno a nadspat jej na půdu. Chyba! Seno není doschlé a na půdě splesnivý. Co by udělal Matěj? No, já bych za sebe řekl, že když nás mokne jedno seno, tak si nasušíme jiný seno. Zase chyba. Seno je vzácné a v zimě by nám chybělo. A co ty, Jene? Já bych sal hrábě a vidle, seno bych dal do kupy, potom bych počkal, až přestane pršet a zase bych ho rozložil, aby doschlo. No, a víš, kde máš hrábě a vidle? No, ve stodole by měly být. Ale nejsou. Zapomněl jsi tě včera v lese. Chlapci, s váma je to pořád stejný a nelepší se to. Ty Pepu jsi splašený, Matěj je nerozhodnej a Jan si nehlídá věci. Otče, neměli byste jít na to seno, než to zmokne? A nikdo z vás nepoznal, že z toho mraku pršet nebude. Ani jednomu z vás bych svůj statek s klidným srdcem nepřidal. Tak jsme si s maminkou říkali, jestli by nepomohlo, že byste šli do světa. Jasně, do světa, zabírám si Braníka. Tam jdete, řekníku. Do světa, maminko. Tak to já vám zabalím buchty a něco teplého na sebe. S podzimem přijdou mrazíky. Pojedete na spišenou a každý si najdete nevěstu. Ale pracovitou, žádnou fuflenu. Ale ovšem, s těma neduhama, co máte, vás žádná nebude chtít. To se budete muset volk nejdřív polepší. Jasně, okamžitě polepší. Někdo řekl, že by to mohlo být teď nebo co?
zmokřím. Co ty to šuškáte? Ta byla stará už tenkrát. Dávám něco na posilněno. Pojďte, pojďte. No, já bych nepadl. Od rána jsme na přesně. Mlč, Matěj. A Stařinko, co to máte na tváři? To je lišej? Lišej? No pojďte, pojďte. To bude ona. Normálně lidi lišejí nikam neobrůstat. To stromy teda, jo? Vždycky ze severu, poněvadž tam je. Nech toho. Mám tady lékary na všecko. Na život i na smrt. Je to hodilný, abych to nepopletla, poněvadž jedeš. Já už zapomínám, jako tam ten král, co tam spí. Napijte se. Je to ze žabího chrchle. To je krásný, to je dobré na sílu a na krásu. Tak na zdraví, babi, a my už půjdeme. Vy se sama nenapijete, babičko? Ne, jste přišli, tak jsem si cvakla. Tak si s námi dejte ještě jednu. To už by byla tak krásná, že by se s námi poprali. Já se beru hned, ale tady bych to asi nedržel. Když na to paní nemá chuť, tak bych nenutil. Už, Matěj. No tak šup tam s ním, a na toho už ti máte sílu. Nepijte to, je to jed. Co jsi to říkal? Říkám, vypijte to, musíme jet. Děkujeme vám za pojištění, babi. No, chvilku pojedu. A potom vyplazu jazyky a bude pokoj. Normálně bych to nechala na tom houští, jenže tíhle chlapci si vybrali dobrý čas. Potřebujete nevěstu, jak se patří. Však oni si to chlapci dneska zkusili na nečisto a zítra se vydají do světa do pravdy. Víď, Matěj? Matěj, nespí. Zase se mi zdálo o lese. No a ten zámek je jako rovnou vybuzila. Když si tě, dívko, představím, jak tam spíš, spáně, co smůla v lepkavým, chci být blíž, neví se, kdy však ví se kam, mám se dát, já ti se smůli vysekám, mám tě rád. Není pozdě, není brzy, projdu houštím každý den, člověka to neomrzí, když je láskou zasažen, zasažen. A pak ti všechno vypovím, vyplním, až tvoje oči zaplanou, v úžasu vednu ti růžičku planou do vlasů. Zvedl
očí. Nahrá les šípkový v zámeckém úbočí. Sotva však trní vlácha padla přemůže. Nohá se zaseknou pincový do kůže. Trní ho opléta, zraňuje do krve. Šest dní tak bojuje, se vyjde teprve. Naposled zasekne ostrý meč do houští. Trní se nebrání, trní ho propouští. Protože les dlouho neměl pána. Thank you.
při kraji. Vždyť touhle pěšinkou chodila se s maminkou. Vydala si říci dívka v červené, v lukouštině spící právě leze ven. Koukám, že slečna velmi statečná je, když takhle sama jde do neznám. Ty musíš být ten toulavý pes, salám ti na mámu, pěkně ho směs. Děkuji moc krát, salám je moc rád, ještě mě zajímá, co v koši sproutí. Všechno tohle košičku je pro moji babičku, nečmuchej tam čertě ven. Je tam víno červené, jako já je zbarvené. Též kapr na klínu, to má cvat dnešní. Kde pak bydlí přibližně severně čížně? Kde pak asi přebývá stařenka šedivá? Kdo to volá? Co to bylo? Ten listí zašustilo. Někdo mluvil o vlkovi. Ten zašustilo křoví. Kde pak asi přebývá stařenka šedivá? Za černým vrchem, za velkým smrkem, až vzadu. Budem kuče věnem, vždy uklizeném, tak já jdu. I když jsem jen prostý holub, připravím snad velká olu. Náš vlk má zase něco za lubem. Pušť se mám kůnku, hledám karkůnku. Karkulko, proto abych tě lépe viděla. Proč máš tak velké uši, babi? To mám, karkulko, proto abych tě lépe slyšela. Tobě narostly fousy, babi? To mám, karkulko, proto aby mi zima nebyla. Proč máš tak velkou pusu, babi? To mám, ty hloupá, abych tě lépe pozřela. Povídám, stůj, on si lehne. Je přežrané. Tak jsem tu kvůli tomu děvčetí. Teď bych ale potřeboval vědět. Není-li v tiše, tak buďte tiše. Tady jsme! Tady je, snad nám ještě ožije. Vím, co s tím. Já jí z vlka vyprostím. Pozor tam uvnitř! Žila, na svět se nám vrátila. My se svou babičkou. Vystrašenou celičky. Ještě zbývá vyřešit, zda necháš vlka žít? To je otázka. Kdo z vás by nechal vlka žít? No, a kdyby se polepšil? Když o tom tak přemýšlím, tak z téhle vzdálenosti bych ho asi trefit mohl. Ale to by se nemohlo polepšit. A co kdyby rozhodla tak? Která ležela v břiše vlka nejdéle. Já si vlka zašiju, dobře ho použiju. Bude mi tu hlídat dům proti různým zlodějům. Dám starou madraci, bude to vlk hlídací. Dám starou madraci, bude ze mě vlk hlídací. Červená karkulko, proč ti tak říkají? Až trochu vyrosteš a budeš v rozkuku, já bych tě, jestli chceš, požádal o ruku. Říkají mi červená, že jsem takhle zbavená. Červená, že jsem takhle zbarvená. Po téhle dobrodružné oslavě babičina svátku doprovodil Matěj Karkulku domů, aby s ním za pár let počítali jako s ženichem. No a ten věkový rozdíl vám nevadí? Nevadí, pane Červený, až ona bude na vdávání, tak já teď budu do
dospělí. Vy muži, vy vám máte chytřejší až později. Svatá pravda. Hajne, vy máte jednu výhodu, že tady vidíte, jak naše holka bude vypadat po letech. Aha, no, to je výhoda. Takže to moc nadalujte. Taky máte štěstí, že není po tatínkovi. Krásná. Aha, no, to mám za štěstí. Co jste říkali? Že má štěstí. Nevěstu, bratr Matěj, ten jí má zamluvenou, ale určitě si říkáte, co je s Pepou. No to by nás taky zajímalo, zima na krku a kluk nikde. Hele, maminko, kočár! Vy jste rodiče pana krále? Ano, to jsme my. Král vás nechává pozdravovat. Pojďte blíž, ať na sebe nemusíme křičet. Pan král vás... Pan král vás nechává pozdravovat a vzkazuje vám, že toho hospodaření máte nechat a jít bydlet na zámek. Říkal, že už nejste nejmladší a že už nemáte zapotřebí takhle dřít. No, to je docela pravda. Tak víte co? Vemte ten koš každý za jedno ucho a vysypte to tamhle na ten vůz. Na zámek? A co by jsme tam asi tak dělali? No, právě že nic. Slyšíš to, maminko? Prej nic. A kdo se bude starat o pole a o dobytek? Pole se nechá ladem a dobytek prodá. To nám vzkazuje náš syn? Tak to pan král říkal. Nechat ladem říkal? Nic nezasít a nic nezasadit? Na zámku budete spát v prachovém peří a jídlo. To vám budu nosit až do postele. Pro pana krále, když se tam nadrobí a povlečení se bolí je kafem. Tak můžete. Co prosím? Vždyť je plnej. A řekněte, že si Pepa, co nevidět, dovede nevěstu. A my se s maminkou budeme na vejmínku radovat, jak dobře si vedou. A ať se přijdu někdy podívat, budeme mít nový tele. Jsem rád, že přijeli. Že na nás kluk myslí, viď? Ne, ne, že nám pomohli s těma bramborama. Jen aby si Pepa nějakou našel, je to větroplach. Na každý hrnec se najde pouklička. Je třeba s ní.
skoncovat je třeba s ním. Případný ženich do dveří strčí čeník, uvidí Mařku a řekne Jařku. Tu bych si vzal, tohle se zbude jen žal. Dnes tu máří, voda už se tý vaří, přines mi kávu. Poslyš má ženo, když máš teď navařeno, vlastně se nudíš, tak teda budíš. Matičce své a mě tež, fialky přineseš. Dobíráte si mě, fialky, teď, v zimě? Bez fitek se nevracej, bez tebe nám bude hej! A všude sněhuje a vítr běhnuje, ukryl se i měsíček, mne nás oštípal do líček. Ukryl se i měsíček, mne nás oštípal do líček. Nebytlí tady náhodou dívenka mého dusta, co chodí s bílou nádobou a má tak hlumá ústa. Setkali jsme se u studny, dával se nám pít koní. Bylo to pro mě osudný a já furt myslím na ní. Vy myslíte jistě dceru tuhle, ta má oči černé jako uhle. Jak se tak na ní koukám, nejspíš ne. Spletl jsem si číslo po písmem. Spletl jsem si číslo po písmem. Když je noc lednová, každý po se schová, jen já tu bloudím sama. Zlé srdce má sestra má, jen já tu bloudím sama. Zlé srdce má sestra má. Sléro, pomohu Bok, zastav krok. Nerada ruším, klid vašim uším, mužové. Už padám na zem, ruce mám razem, růžové. Poslali si mě v takové zimě, rok vidí. Jinak se nesmím tam domů ke svým vrátit. Měsíc třetí pomůže ti. Měsíc třetí pomůže. Hledem dobré duši její, chvilku jara dopřejme. Vzhledem dobré duši, chvilku jara dopřejme. Nastalo jaro, samý květ, skřívám se lek a začal pěrné bylo dlouhé. To moc ne, bylo to jaro, to moc ne. Maybe
loni. Bylo to pro mě osudný a já furt myslím na ní. Vy myslíte jistě dceru tuhle, bereš ji je váří, taky dojí. Jak se tak na ní koukám, nejspíš ne. Spletl jsem si číslo po písme. Spletl jsem si číslo po písme. Když je den lednový, každý dvor si hoví, jen já tu bloudím sama. Zlé srdce má matka má, jen já tu bloudím sama. Zlé srdce má matka má. Na místa, někdo sem jde, přepočtáme se. Leden zde. Únor zde, březen zde, duben zde, květen zde, červen zde, červenec zde, srpen zde, září zde, říjen zde, listopad zde, prosinec zde. Jsme čas, zraje je klas, je mraz, kam jdeš, co zas chceš, tak mluv. Stryčko ve zlatí mám na trhatí, na strání jahodu sladkou, to mě před matkou ochrání. Těžko se jí doma žije, bratře černé kopse kryje. Těžko se jí doma žije, bratře černé kopse kryje. Vzhledem dobré duši její chvilku léta dopřejme jí. Vzhledem dobré duši její chvilku léta dopřejme jí. Člověk spustil cvrkání, nebylo dlouhé, to mocné. Bylo to léto pomocné, nebylo dlouhé, to mocné. Bylo to léto pomocné. Kde vás je objevila, sestřičko moje milá? Pojď zabij, ještě se mi ruce chvějí. Když je tak chytrá, mohla by třeba zítra ta naše žabka natrhat jabka, červená pěkně zralá. Já bych si taky dala dobírat sně, jablíčka, teď v zimě. Bez jabe převracej, bez tebe nám hej! Muselo to být silné okouzlení, když se takový rabl pokusil dvakrát Marušku najít. Více trpělivosti už nemá. Už je to zas. Co pak má za další úkol? Sestra má a matka mají chuť na jabka. Máš to doma kruté, děvče, bratře září, vystřídej mě. Vzhledem dobré duši její, chvilku září dopřejme jí. Vzhledem dobré duši její, chvilku září dopřejme jí. Nastalo září v údolí, pevňáci vyšli do školy, nebylo dlouhé, to mocné, bylo to září, to mocné, nebylo dlouhé, to mocné, bylo to září, to mocné. Že ty zjesnědla sama se všema janýrkama. Září bylo jen chvíli, ruce na to nestačily. Má drahá mami, půjdem na jabka sami. Srdce mi buší, vezmem si nůži. Jsou sladká, jsou jako med.
vyrazíme radši hned. Všude sněhuje a vítr věduje, nikdo se nevydá ven, kromě těch nemoudých žen. Nikdo se nevydá ven, kromě těch nemoudých žen. Je to možné? Zase se někdo leze. A je jich víc. Asi se to rozkřiklo. To kdyby duben oheň uhasil, tak by nás nenašli. Tak jo. To ne. Hodným lidem pomůžeme. A důstojně. Jdou. Jsou jiné. Věkově rozdílné. Kam pak osoby v tomto období? Starejte se o své věci, usmalení starý děci. Starejte se o sebe, ať vás huba nezebe. Bratře ledne, ať se zvedne, bouře strašná, sněhu mračná. Rodina kysela, někam jí zmizela, už máš jenom Marušku. Co tě hladí po růžku, už máš jenom Marušku. Co tě hladí po růžku? Někdo je za vraty, že by to byla masecha s holenou? Já vím, že nikdo z vás nechce, aby se vrátili. Ale Pepa to být nemůže, ten přece nemá tolik trpělivosti, aby přišel po třetí. Nebytý tady náhodou, dívejka mého Gusta, co chodí s bílou nádobou a má tak milá ústa. Bydlí. Bydlí? Bydlí. Bydlí? Bydlí. Bydlí? Bydlí. Jsem hodný a pracovitý, taková si myslím i ty, co to dohromady dá. Když tě mám tak dlouho rád, když tě mám tak dlouho rád. Já jsem si vás taky všimla, když jste vedl toho šimla. Jestli nemáte s kým být, mohli bychom spolu žít, mohli bychom spolu žít. Mohli! Bylo to vyprávění o tom, jak se život mění o 12 měsících, o lidech dobrých i zlých, o lidech dobrých. O děvčátku, které znalo radosti a lásky málo, kolik toho zkusilo, než se mu poštěstilo, než se mu poštěstilo. Mati, bereš si tady? Ten je tam! Pepu, bereš si tady Marie za svou právu platnou ženu? Ano. Marie, bereš si tady Pepu za svou právu platného muže? Ano. Z moci svěřené vás prohlašuji za muže a ženu. Pojď.